mimochodem přiletí. Ať už ne. Že je to daleko, no. Dva mladíci spadli se zábradly při sledování noční kůrky. Toho bych jim věřil, ty no. No, tak ty jsi to prosral, hochu. Jo. No nevím, co z toho mám, ale ty vole, bylo to to bylo všude. To šlo po celý obloze.